Máte rádi historii a hradní zříceniny? Pokud ano, tak si vás dovolím pozvat k nám na Přimdu. Pravda, je to trochu z ruky, ale 28. června hrad skutečně ožije. Od 18 hodin se vydáme po stopách natáčení filmu a vy se dozvíte, kde jsme točili jednotlivé záběry a nebo jak se dělají filmové triky. Ve 20 hodin začne výstava mincí z 10. až 17. století a představen bude i jediný věrohodný model hradu. Krátce poté proběhne premiéra filmu Hrad Přimda, kde průvodce dělám já, Libor Marek a Pepa Babka. Těšíme se na vás 28. června, což je sobota, a sraz je v 18.00 na Přimdě před hotelem Kolovrat.